Vzpomínka na mou hudbu a na mě samotného odvanula v temnotách už v den mé smrti. Jen díky několika dopisům Wolfganga Leopolda Mozarta se na mě úplně nezapomnělo. Introdukce, no? Abych se mohl stát skladatelem, musel jsem odejít z Prahy. Bylo mi 26. Věděl jsem, že teď, a nebo nikdy. Neměl jsem však volbu. Musel jsem buď uspokojit svou touhu, anebo zemřít hanbou. Ta hudba je, má prostě spoustu rovin, jo? Že tam nejsou žádný jako automatizmy. Jo? Proto každý ten detail, vlastně je to jednoduchý, musí vyjadřovat nějakou emoci. Pouze zpěvák, který překoná sám sebe, může stělesnit hrdinu nebo Boha. Pouhé 4 roky poté, co jsem přijel do Itálie, mě zvou do Neapole. Píšu náhle pro největší operní hvězdy naší doby. Proč já? Naprosto neznámý cizinec. Neodolatelně jsem toužil po svobodě. A moje hudba umožňuje snad představu, že jsem mohl být špatný člověk.